back, get some tequila. Takže pase lidi, vás vítám u tohohle videa a bude to hrozně takový divný video ode mě, protože teďkon jsem tady s Cvan a Čučurietkou. Čau. Ne, dobře, vrátím se k tématu. Takže dneska odpoledne jsem viděla na YouTubeku, ale ze zahraničí, jsem viděla na YouTubeku nějaký video, dvě videa konkrétně, že někdo brečí, jakoby když se pozdě večer odpojíte na Slezsku, u hradu tady, kde stojíme, tak je tam slyšet někdo, kdo brečí, nějaká holka, která brečí. A spekuluje se o tom, hodně lidí říká, že je to Linda, která tam byla vlastně zavřená, že o příběhových questech. A někdo vymýšlí nějaké legendy a teorie a takovýhle. Já upřímně nevím, nicméně, fakt jsem tomu nevěřila. V tuhle tu chvíli je půl jedný ráno a zkoušeli jsme to. A fakt jsme to zkoušeli a my úplně, já jsem tomu nevěřila. A sama vám to teďkon ukážu a upřímně je to docela dost creepy, jakože je to strašidelný. Takže je to spíš, tohleto video je pro ty lidi, kteří si třeba na Slezsku nedostanou večer, v noci a zajímá je to. A zároveň vás varuju, že je to fakt jako ošklivý. My jsme byli úplně posraný, když se to zkoušeli poprvé. Takže tak. Já už to nejdem zkoušet znovu. Takže pokud jste lidi jako já a bojíte se třeba u Harryho Pottera. Ale i Cvan to zvládla. Jo, a že tohle video spíš natáčím jenom z důvodu, že je to ze zahraničí a spousta lidí nekouká na zahraničí. Konkrétně to bylo od jedné Polky a potom jedna holka to převedla na angličtinu, nějaký video, která to taky zkoušela. Takže tak. A je prvá, ale pšt. To já nevím. Zkoušela jsem to googlit a nebo jako YouTubeovat. A nic mi to nenašlo, takže proto to dělám. Takže já se takhle půjdu si stoupnout. Takhle. Tak dám takový tutoriál. Tak stoupněte si takhle krásně, si sem stoupněte, nastavíte si krásného Islanda. Nebo můžete libovolného koně, ale Island má svek. A dáte si grafiku, stáhnete si hudbu, aby se to nerušilo. A dáte si nahlas zvuky. Tak, v tuto chvíli se já jdu relognout. Takže tady jste viděli výsledek a v podstatě to trvá v době, kdy se vám to načítá a potom asi chvilku, já nevím, 2-3 vteřinky potom, než vidíte normální obraz. A je to docela nepříjemný, ale asi je to bugnutý hlas té Lindy, ale Bůh ví, já nevím. Ani ty holky, co dělali ty videa, to sami nevěděli, takže udějte si obrázek sami. Já už tu nikdy nechci slyšet. Protože je to ošklivý. A ještě jak já jsem se přihlašovala, to je fakt ošklivý. Fuj. Takže to bude všechno pro takovýhle zvláštní videjko. A já se tady zatím s vámi loučím a zatím čus!